Ahoj. Ahoj, já vás vítám vlastně u ukázky, u tady téhle patky. Já jsem to včera říkala u počítače, jo, a já musím být trošku potichu, protože tam je můj brácha spí. Jo, a já vám to jdu teda předvíst. Rozčeste si, já už to mám a nechci si to zničit, tak učešete si tu afinu, pak si ji vezmete a prostě takhle si to načesáte, jo? A pak si to takhle nastříkáte. Pak si to učešete nějakým malým kartáčem, pak si to vezmete, pak si vlastně tohle a pak můžete udělat nějaký ty různý výtvory a vznikne vám vlastně tahle patka, jo? Mně se to hrozně líbí a já doufám, že se vám tahle ukázka líbila. Když tak dejte like, odběr a potěší komentář a určitě sdílení a ahoj.